vlevo ta relativistická bude, proton bude 2000krát větší než elektron. Tak to si děláš prdel. Já jsem tady půjdro. 2000krát hmotnost elektronu. 2000krát M0R. Já jsem si to půjdro nevzal. Čitateli nahoře bude klidová hodnost elektronu, to je N0E. N0 je klidová a elektronu je index a je to N0. No a lomeno toho prosím. Teď máš rovnici a teď už nemusíš nic. Rozná se víš, no.
Všechno, co je. Minus, no a bude to. A jak to? Proč bude jmenovat nově 4x10 na 6? Víš to, mají? Tohle to je jako lomeno jedno a násobíme čítatele, čítatele a jmenovatele, jmenovatele. Tak tam je 4x10 na 6, tohle nebude. No a teď z toho potřebuješ spočítat tohle, tak já. Musíš vyraz, kde je to V, to znamená ten zlomek na jedné straně, všechno ostatní na druhé straně. A nebo se nám přes bav zlom pojď. Teď bych to vynazval celá večka. To musím. A jak se zlobíš toho zlom? Všichni očáru. Krát, proč děleno? Krát, ne? Krát se na druhou. Takže tam bude 4x10 na 6 krát se na druhou. A ne. Obě strany násobíme se na druhou. Krát tohle to krát se na druhou. Minus 4x10 se na druhou. Jsou dvě, tak tam musí být zálohce dvě věci, ne? 4x10 na 6 minus 1, to 4 je kladné, když na dvou relací, tak to znovu píšeš, že nic není záporné. Kde se na to minus 3 zpěrku? Plus tam, lomeno. A poslední úprava, víš, kolik je odnosní na se na druhou. Se krát odnosní na... No, to potrání. Jedno, první, tři. Ani ještě výsledek, no. Teď ještě dál už každý počítá numericky, má kalkulátor a počítá, kolik je hodnota té pravé strany. To, co nechce, to je nechce. Jaký násobek chce, to je. To znamená, teď počítá.